malý symbolický přípitek. Takže na zdraví novou manželů. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Jak se to říká, kolik zbyde střepu, tolik bude dětí. Opatrně, ať vám to nezůstane, jo. Dálnico! Ne, to se... No nic, jsi celá. Já jsem celá, no musím zrátat teď. Je tady toho dolů. Slyšíte nám. To bylo pěkné bodlo, to se vám povedlo.